Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Hry Total War Warhammer 2. A se Let's Play za Skaveny. Až rituál je sice pozadu, ale to vůbec nevadí. My je doženeme, ušáky a ještěrky. Uzavřeli jsme mír s ještěrkama tady. Uzavřeli jsme mír s ještěrkama tady, myslím, že jo. No, už bojujeme jenom s ušákama a s chaosem, který se snaží zabránit tomu rituálu. My máme kvíka, zde máme teda toho Srika, který ho nechám někde u sotokových jeskyň a zlatý chrámový uličky asi, protože tam má slušnou obranu. Kvíka necháme tady u Tor Surpindaru. A s tím s Thrinem jsem si říkal, že bychom se mohli vydat do tady k těm ještěrkám, aby se podíval na tenhle poklad. By nemusel být špatný, uvidíme. Nevypadá, že by tam byl nějaký poškození diplomatických vztahů. Odklikneme kolo každopádně, protože nic jiného dělat nemůžeme. Jsem zvědavý, jak moc rychle se ukáží síly chaosu. Tady vpravo klan tvůrců by nám měl pomoci s těmi elfáky. Snad. Ta armáda se trošku tam zvětšuje, což se mi nelíbí. Přepadový postavení, tak aby na to klan tvůrců neskočil. Oni jsou takový trošku hloupí. Padá to, že se tam něco děje, jsou v podzemním postavení. Dobrý, odhalený pokus o přepadení. Tady to vypadá nebezpečně. A to vypadá hodně nebezpečně. Doufám, že klan tvůrců to zvládne. No, mohl by, ta armáda není vůbec špatná. Chtěl by to nějaký zlobry teda, nějaký lidožrouty, ale... Sriku, hele. Postupuj prosím tě tady v rámci sídel. A ti seš krytej ještě posádkou. Tor Surpindar. Můžeme něco tady vylepšit. Tohle leda. Zabijáku v úkryt. Co v Juateku postavíme? Dělo varpového blesku. Kolik to stojí? 7500. Ty kráso. To je slušný. My ho taví běžci s jedem. Běžci smrti. Dobře. Hele, jdeme na tohle, podíváme to, zkusíme se, co nám to dá. Sice budeme asi hodně teda daleko od našeho území. Má dřevo, ten má diamanty, nikdo nemá jídlo. 5000? To je slušný. Tady je další nějaký poklad. Trošku mi to připomíná Heroes of Might and Magic. Jo, teď si tak říkám, že jako ono se to docela tak lehce proměnilo i v Heroes of Might and Magic. Takže není úplně nutně špatná věc. Celá dobrá záležitost. Tak, kde máme Komáka? Komáku, prosím tě, zapoj se už. Počkej. Jak to, že ho tam nemůžu dát? To je to, co mě minule trápilo. Že jsem ho nemohl dosadit. Proč se to jmenuje zvýšit pohyblivost? Proč se to nemenuje dosadit hrdinu jako vždycky? A ještě jsem splnil úkol. Co jsme splnili za úkol? Udrží ve svém vojsku následující počet jednotek. 58. 58 jednotek? Je jako 58 regimentů. Jako 20. 20. 40. A 19. To je 59. To už jsme měli předtím, ne? 58. Jo, protože jsme do... Ne, trénovali. What the fuck? What the fuck? Dlabač trpaslíků.
Vyhrají následující bitvu pomocí armády, které volí dlabač trpaslíků. Ne, Kvík hlavober. Dobře, no, to bude zajímavé. Já se budu muset asi přesunout. Já možná Srika nechám teda tady na tomhle místě. Jakou obranu má Thorsur Pindar? Slabou. Není dobré. Zlatá chrámová ulička má dobrou obranu. Byla často cílem bojů. Počkej, to jsem nechtěl úplně teda, ale potřebujeme tady teda tohle, co nám to dává. Nelítostné planety, jsme ale odemkli už asi 10krát. My potřebujeme teda asi upgradeovat tohle. Nebo potřebujeme, já to chci upgradeovat. Tak. Máme bojovat teďka s těma trpajzlíkama, když se na nás valí síly chaosu a podobné zrůdy. Mimochodem, teď mě tak napadá, kolik já jsem schopen třeba naverbovat ještě otroků, abych měl nějakou armádu. Otroci stojí kolik? Na klanové krysy. 19? Jak to že? Jak to že? Nemám na to nějaký bonus náhodou? Nemáme na to náhodou bonus nějaký? Nejenom kapacita. Náklady na udržování. OK, dobře, tak náklady na udržování, ale to je 10%, to nic neřeší. A tady je zásobovací linie, počet armád 3, další náklady na udržování 167, zvýšení nákladů na udržování vojsk. Čím více armád máš, tím všechny je. Tím těžší, jasně. Dobře, přemýšlím právě třeba, kdybych potřeboval rychle naverbovat nějakou další armádu, co, kolik by mě to stálo, jo. To jsou zlatý, ty vole, už. What the hell? To se mi vyplatí tyhle z ty vyhodit a naverbovat tyhle. Za 19. Co mi žere, že to mám za 1600? To se mi nějak nezdá tohle, to se mi nechce zdát, to je 300, to máme 170 krát 3, to máme 300, 510, 500, kolik, 4, 504 a 300, 801, a my to asi dáme dohromady, těch 1600, my jsou levný, jo, že bych naverboval pak rychle nějakýho hrdinu a bum ho, prázko, pic ho, dal tam 10 regimentů klanových krys třeba. Byla by to teda jenom podpůrná armáda. A tyhle, to se fakt vyplatí teďka vykopnout všechny tyhle tři. A naverbovat. Ostatní, jak jste na tom, klanový krysy? A tady nemám. To samý se vyplatí tyhle. Jak to, že tady nemám? Klanový krysy se štítama. To je stejný. Všichni běžci, bouřná havěť. Tady jsou klanový krysy, dobře. To jsou... Nejsou to tyhle klanový krysy? Vypadá, že jsou lep 25, ne, to je stejný. Já tady mám noční běžce, já tady nemám klanový krysy na naverbování. Jo, tak ani, počkej, tady, nikde tady nemám. What the hell? Já tady nemám tuhle tu sérii budov v té hlavní provinci.
Já jsem to měl tady, jasně, já jsem to měl ve světle úsvitu. Oni mi to přece... Teď už to dává smysl. Pardon, pardon, půlka dílu zabraná tímhle s tím, ale... Já jsem si v tom potřeboval udělat trošku pořádek, protože mi to přišlo nějaký strašně divný. Ale já si teda myslím, že bychom mohli... Že bychom mohli teda vyhodit tu armádu tam a naverbovat ty nové jednotky, jsou takhle zkušený. Stoupenci chaosu. Doufám, že se neblíží. Klan tvůrců. Prosím pěkně, vy děláte co? Vy máte útočit na něj, ne na to sídlo, blbouni. Tak. To bude drahý asi, ale uvidíme. Je zajímavý teda, že tady nemají taky území, jako by ta... Ou. 2500, dobře. A objevili jsme válečníky chaosu. Jasně. Jasně. No, pozdě. Pekelný kanón, válečníci chaosu, jasně. Válečníci chaosu. 100 zbroj. Tohle bude bolet. To budeme potřebovat dvě armády na to, abych se mi to zabili. Asi se přesuneme do Juateku. Jo, musíme do Juateku. Sriku, budeš to tady muset obránit. A... Počkej, tady není. Jo, my musíme jít vlastně k sobě. Nemáme v Zlatý chrámový uličce nějakou tu budovu na to verbování, klanový krysy. Dobře, tady to máme, to je super, takže my se... Přesuneme asi sem a možná se z Ríka uděláme trošku lepší armádu asi. A teď už je to dražší, evidentně. Tak to má, jo, to má special bonus kvík jenom, jasně, to má special bonus kvík, co se týče těch jednotek a zkušeností jejich a toho udržování. Dobře, už je to jasný. Už je to jasný. To znamená, že to by necháme zatím tu obyčejnou armádu, kterou máš. Tady doufám, že teda se nerozhodnou válečníci chaosu zautočit na nás. Teda na Thryna, to by nedopadlo asi dobře. Kolik zbývá kol do toho rituálu? To nevidíme teďka, myslím, že tak 6-5. Obléhajte o tykvu. Já doufám, že klan tvůrců je úplně stupidní. To jsou neskutečný. Aha, válečníci chaosu přicházejí. Have been sighted nearby. The forces of chaos wish to bring about the end times. Beat them down at every opportunity. Okay. OK. OK. Kde se můžeme na... Tady se můžeme. Tak. Musíme se rychle dostat do sídla. Tak jo, mimochodem ještě teda už jsme nabrali jednoho toho krysího zlobra. Požírači chaoty tu. Požírači chaoty tu, tak. Můžeme stavět. Tak, co můžeme stavět? Tohle můžeme stavět. Děkuji, to jsem chtěl postavit a... Otvor hubených. Co jsem tady, jestli tady něco zboural? Co tady chci stavět, že jsem to tady zboural?
Víte co? Takhle. Takhle. Watch your back, tail. Ridiculous. Jakou máme posádku, že nás obléhají? Ty vole, my máme dobrou posádku. Co kdybychom na ně zautočili? To bychom mohli zvládnout, ne? Proč tak řve? Neřvi! Řvát mám já! Můžeme se ještě posunout? Ale my jsme stejně v dosahu toho sídla, takže i kdyby na nás zautočil, tak... V pohodě. Tady jsme taky docela v pohodě, doufám, že nezautočí teda na Thryna. Já si můžu ho dát dál, ale já bych pak se nemohl vysadit, že? Já si chci vysadit a zautočit společně s ním na ten chaos. A tady ten chaos je docela na prd. A klan tvůrců samozřejmě jako vždy totálně zklamal. Klan tvůrců... jsou ochotní... Vezmeme konfederaci s nima. Jak to je, sakra? Přejmeme tu válku od nich? Myslím, že ne, že jo? Tak vezmeme konfederaci. Přidat se do války. Proč tam... Tak dobře, tak ještě obchod. Počkej, na schválně. Teď už nechci. To by bylo trošku divný, ale myslím, že už se staly horší věci. Tak, stavět. Ne, mě se tady úplně nechce. Proč mám tohle tady? V otvoru hubených. Já to nechci. To je zbytečný teďka. No, není to teďka zbytečný, teďka je to docela fajn, ale stavět to nebudu. Takže nic, budeme vylepšovat teda světlo úsvitu a tohle z toho otvor hubených asi určitě vylepšíme. Světlo úsvitu počkám, asi co se vyvrbí, tak zatím nic jiného stavit nebudeme. Penízky si necháme, když tak na případné obnovení armády. Pochodové postavení, kam jdeš, chaose, kam půjdeš? Se docela toho děsím tady, tady se toho docela děsím. Tvůj spodec byl napaden. Já s nima nechci ale válčit. Sorry, klane tvůrců. Zklamal si mě. A hnedka to chci zpátky. OK, tak jo. to je dobrý. Ta diplomacie tady je fakt roztomilá. Dobře. Dvě bitvy. Ale máme achievement, řemeslník, což znamená při hře za Skaveny vynalezní 10 technologií. OK, zase sledovačka toho, jak dlouho to člověk hraje. Vynalezní 10 při obléhání, doba, po kterou nepřátelský síl obrání, obléhání, to je fajné, to je rozhodně fajn. Jo, tohle si to teďka dáme. Tak, je v dosahu? No, není, ale... My to rozhodně uděláme takhle. Můžu já dát přepadový, když jsem ve městě? Nemůžu. Ty kráso, tohle bude bolet, zbroj pro... To bude bolet. Ty vole. Marodéři chaosu. Já ho musím zastavit, on projde a je po nás. Já ho musím zastavit, to znamená, já musím tady vytvořit přepadový postavení. Tak. A budeme bojovat v rámci našeho sídla taky, který je tam. Tam je hodně toho. Jo, jenže já se nedostanu, tyjo, na to.
Nás čeká protiútok, no. Co je tohle? Splozenci chaosu? To jsou nějaký nový splozenci chaosu. To není zas tak silná armáda, si myslím. Uvidíme. Jsem čekal, že se dostane dál, a tady ta řeka zase pitomá. A ne, já pokud se s tímhle pohnu, tak budu se zautočit, protože kdybych ho tady nechal, tak on je zautočí sám. Ty jsou pojmenovaní. Dobře, jdeme na to, nebudu zdržovat, protože epizoda už se táhne tak jako tak dlouho. 6 kol dokonce, dobře. Tak. Hele, budeme to bojovat, nebo to nebudeme bojovat? Protože mě se upřímně to příliš bojovat asi nechce. Ale jo, zabojujeme si to. Jak to vypadá? Co tady máme? Bouřnou havěť? Přepadení? Vlastně my se utočili, mám přepadení. Budeme bojovat. První boj proti chaosu. Vůbec, já jsem se s chaosem ještě nikdy neutkal, takže to bude zajímavé, ale všechno jsou jednotky, buď to bestí nebo norsky, teda až kromě těch válečníků chaosu. Přepadení sil chaosu, zkusíme 6, 11 je málo. Snad to bude víc. Jo, vypadá to, že jo, 13, no, ne moc, ale je to víc. Proč takhle debilně zrovna? Zbroj prorážející a ty jejich šmejdi mají zbroj, co? Zbroj prorážející, výhoda proti výhoda proti velkým. Obrana proti čelnímu útoku velkých, to nebude dobrý. My pošleme naše zkušené twitchoviny na žrance a kamenožrouty tady proti téhle pěchotě. Kde nám přijdou posily? Tady nám přijdou posily. Neskušení požírači chaotitu by mohli zaútočit na nějakou slabší, třeba marodéry. Tak, přičemž krysí flusanci by se mohli pokusit zničit tohle. Kvíku, já vím, že po tobě chci moc, ale Morkar rozbíječ run by mohl být ve tvých silách. Kolik máte? Škoda, že se tady nevidí ta hodnost. Mutanti ze stok a znetvoření myšáci společně s lůrkovými kopity mohli zde zautočit. Nočním běžcům dáme asi... Počkej, já je můžu postavit takhle. Tak. Zautočí hnedka. Akorát tady jsou ty splozenci, to nebude dobrý. Tam by mohla zautočit tahle ta bouřná havěť naše. A... byste mohli teda útočit semhle. Byste mohli útočit... Proč? Semhle. Tak. Tak. Kdo mi tady zbývá? Morový míši. Tak, morový míchy dáme, co jsou šíriči, kde jsou tady šíriči Fagomoru. Tady by mohly být zde. Tak, všechno, nezapomněl jsem zase na nic, vypadá to, že ne. Zahájíme bitvu, jenom abychom ji zase zapauzovali. Kvíku, jdi do něj. Vy je zkuste hezky spopelnit. Tak. Ty sešli blesk třeba na ně. Ty se rozeběhni. Vy se rozeběhněte sem. Sem. I
sem a sem. Semhle, semhle. Semhle, tady by měl být ještě jeden neobsazený, tenhle obsazený. Semhle, tak. Jsou jezdci s vracíma sekerama. Vy? Vy jste mohli zaútočit takhle. Ale vy se přepnete a zaútočíte hnedka na ten pekelný kanon zblízka. Dobře, já myslím, že rozkazy jsou rozdány. Což znamená jednu a jiný. Čas se kochat! No ještě teda tomu Koumákovi bude muset rozdat nějaký další rozkazy, co se kouzel týče. Prásk ho, dobře, ale tak... Jasně, ticho, soustředím se. Myší Koumák. Udělej tam menší vichřici. Tak, výborně. Už jsou tady. Tak, dopředu. Jak se snaží válečníci chaosu a halapartny jdou na nás. Oni se postavili předně, to není fér. Ale máme evidentně čelní útok velkých. Dobře, Kvík. Vy ale musíte se stáhnout. Tady potřebujeme. Dělejte. Tak, vy se stáhněte a zaútočte semhle. Tak, výborně. Tyhle nedostali rozkaz. Koumáku. Smrtelné šílenství. Step. Wow! Ježišmarja, oni jsou tady proti splozencům. Kde jsou vůbec ty pitomí? Ta bouřná hvěď. Lurková válečná hvěď. Zpět. Útok. Ústup. Se stáhněte. Teď zaútočte na ně. Musíme rozdrtit. Rozdrtíme je tak, že tady postavíme novou jednotku. Co je tohle 100? 40 průrazné zranění na ně. Pochytejte všechny! Kvík. Jak se rosto? To není fér, jak to, že to vědí ten počítač. By to neměl vědět. Myslím, že by to neměl vědět ten počítač. Au! Takový... Jaký nic, ale. To je jak nahánění, tyhle, nějakých slepic, nebo já nevím. Bouřná havěť tady. Pozdě, jako vždy. Zapte chaos. Jo, tady to. Jim dávaj. Pal? Dobře. Nice. Jo, hezký to bylo. Ukončíme bitvu. Rozhodné vítězství nad chaosem. Paráda.
219 ztrát, no nejvíc to schytali noční běžci tam, protože na ně zautočili splozenci. A nebylo to úplně podle našeho plánu, splozenci šli jakoby z našeho pohledu doprava, měli jít doleva, kudy šla bouřná havěť, ale hold, to se nedá nic dělat. Jo, s těma zlobrama je dobrý ty zlobry poslat do útoků, nebo lidožrouty, je dobrý je poslat do útoků. A pak je zase hnedka stáhnout. Jo, poslat do útoku, udělat ten čelní útok, rozrazit ty řady a zase rychle stáhnout a přesunout je někam jinam. Ale kdo to má všechno teda sledovat, jako to nevím. Kdo se to v tom zmatku a chaosu tam má orientovat. Já to teda nejsem. Já to tak stíhám. Rozhodné vítězství. Zabili jsme půlku jejich armády. Kolik jídla? 7 jídla, to jde. 12% je dost, hele. Ty bláho, jídlo nebo 12%? 12%, my ho dorazíme teď ještě. Dobře, super. Moc neutíkej. Lovec pokladů, co jsme to získali. Měj 3 magické talismany, kouzelné předměty nebo arkání artefakty. To je krásný, nepřítel byl zabit v bitvě, super. A získáno kouzelný předmět, to je taky super. My rozdáme ještě bodíky v rychlosti, odporná chrabrost. Moje všechno je moje. Náklady a udržování, minus 3 na všechny jednotky, to se mi hodí teďka. Tak jo, a ještě koumáka. Jo, tomu dáme nějaký ty kouzla asi, co? Nebo, jo. Zbroj, dáme mu zbroj, je ti taky efektivní v boji. Tak, jo. No, a s touhle armádou teda dorazíme tyhle ty šmejdy. Tak, automatika. Paráda, easy peasy. 6% je slušný, ale tady už si vezmu asi jídlo. Vezmem si jídlo. Tak, super, vezmem si jídlo. A vrátíme se zpátky do Juateku. Škoda, že tady není Skavenmore, jejich hlavní město Skavenu. Tak, tím pádem my se můžeme přesunout se Thrinem. Tady jsme zabili teda tuhle armádu. Thrin, víte, co by mohl Thrin udělat? To by nebylo vůbec marný. Thrin by se mohl přesunout zde. A tady podzemní chodbou sem. Protože tady je to velice nebezpečné. A to bude nebezpečné až v příští epizodě hlavně. Protože pro téhle díl je to všechno. Já se ještě v rychlosti podívám. Tady máme nějaký poklad. Super. Super. Až tady. Takže tady máme poklad, ten bychom mohli někdy zabrat. Co? Akvadukt, dobrý. Já vám tady moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. No a my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.